No, teď naváčíš. Nekecej! Tak to je naše rok, leheč. Prostě Kladno je blbý. Prostě naše je nejlepší. Ještě Německo. A Německo je taky pěkný. A tamhle dole teče Potůček. Ahoj Kelly, kam jdeš ty pičo? Za mě. Kelino. Kde Lino? Macha velký mistr. Tamhle nahoře je panelák a tam nebydlím, ale tam pak jsou koně. No. Tady taky bydlíme za koníčkama. Co mi jsme? Co mi tam? Ty vole! Jdu dělat hop dolů. Tak jo. Míša jde skočit sebevraždu. To je hop a bude to mě. No, tak dělej. Já ti pomůžu. Ne, vůbec. Kelly hop. Ne, ty vole. Ty, tak já to přežiju. Ne, Kelly, stůj. Já ukončím sebevraždu. Už jsem dole. Ty natáčíš? Jo. No, to je fajn. Mohli by tady projít koně. Co nám povíš, Míšo? Poli mi prdel, to ti povím. To nechci. Já tě taky nechci. Cože? Ne, já tě miluju úplně nejvíc. Bych řekla. Já jdu fakt skočit. Mě to na to světě nebaví. I feel good. Kelly šupák, kikina. Cože? Baví tě mě furt natáčet. Já vím, že se mi nesnášně tady škodí. Náš vyvrácený stromeček. Naše pískový to sračka, ale já už jsem dole, víte? Už jsem skočila, už zase vylezla. Míšo! To vypadá nebezpečně. Míšo, nedělala bych to. Ty vole, Míšo! Tak dobře. Tam nejdu.